Krásné dobré odpoledne, vítám vás u živého streamu tady z nádherného zámku Brandýn, kde se sešla docela zajímavá skvadra, v tom dobrém slova smyslu. Máme tady tak jak jezdce, tak také některé osobnosti, které můžete znát ze závodu Ústecká 21, z vrchařského závodu s velkou tradicí. No a samozřejmě sešli jsme se tady druhou adventní neděli v rámci toho, že jsme se rozhodli počinu a to k odvysílání, k premiérovému odvysílání dokumentu o známém jezdci, který tento svět opustil před 10 lety v Rechbergu, a to o Otakarovi Krámském. Abych představila hosty, které tady máme, tak po mé levici, pro vás diváky z pravé strany, tak Milan Svoboda, také závodník, vrchář, ale nejenom vrchář. Milane, vítám tě. Děkuju. Olinka Urbanová. Olinko, také tě vítám. Jaromír Malý, tamhle úplně v rohu, dlouholetý vrchář, přes 40 let, už jezdí úplně se vším. Po mé pravici, čili z vašeho pohledu ta druhá strana, čili levá, Otakar Krámský mladší, syn, o to vítej. Děkuji. Petr Vojáček. Ahoj. Také kontroverzní, ale závodník. A taky dlouho, 47 let. A také dlouho. Jáchym Moravec. Jáchyme, vítej. A Simona Moravcová. Krásný večer. Já vás poprosím, tady na stole máme mikrofony, takže když budu pokládat otázky, tak potom jenom poprosím, abyste si vždycky ty mikrofony vzali a začali povídat. Simono, Jáchyme, myslím si, že na úvod by se slušelo vysvětlit za prvé, proč ten dokument vůbec vznikl. A už tady padl dotaz, takže já se ho ujmu a trošku vezmu ten dotaz Jardovi Malému, než jsme začali. Proč se jmenuje Fair Play? Tak ještě jednou krásný večer. Dokument se jmenuje Fair Play, protože když jsme s Markétou přece spolu začali točit tenhle dokument, začali jsme dělat rozhovory, tak vyplynulo z toho, že samozřejmě Otakar je kontroverzní osoba, ale vždycky nakonec tam přišlo to, že to byl člověk, který pomohl. Vždycky v té situaci vyhrocený, v nějakém problému, vždycky byl na místě a podal tu pomocnou ruku. Já jenom pro doplnění, pro diváky, kteří nás třeba právě v tuhletu chvíli sledují, tak právě Simona Moravcová a Olinka Urbanová, sestry, které mají docela zajímavou vzpomínku právě na Otu. Holky, můžu vás poprosit obě dvě, protože Ota v tom vašem životě sehrál nemalou roli, bych řekla. Ono to bude i součástí toho dokumentu, kde jsme se toho jemně dotkli, ale když proběhla nebo se stala ta tragická událost s tátou, s Mirkem Urbanem, s Miroslavem Urbanem, ředitelem Ústecké 21, tak Ota byl okamžitě při nás, při celé rodině a vlastně nás držel a podporoval a dával nám naději. Olinko, já tě poprosím, protože samozřejmě Simona řekla, že opravdu jsme se toho v tom dokumentu dotkli, ale s ní. Jak na něho vzpomínáš ty? Já jsem s taťkou jezdila od malička na skoro všechny závody do vrchu a Otakar Krámský byl jeho velký kamarád. Jakož to tady všichni ostatní si pamatuju od malička. Jsem byla malá, tak strašně hezký zážitky na zákulisí závodu do vrchu a na Otakara Krámského taky. Když právě jsme se dostali do špatných situací, tak vždycky nám pomohl a podal pomocnou ruku. Jáchym Moravec, který je vlastně vedle Simony. Jáchyme, ty si o to ještě pamatuješ, protože ty jsi vlastně syn Simony, ale sám se podílíš na organizaci Ústecké 21. Vzpomínáš na něj ještě? Jo, na Otakara Krámského mám v podstatě dvě svoje vlastní vzpomínky. Jedna je ze závodu Ústecké 21, kdy tam přivezl takový papírový modely formule a já si pamatuju, že jsem tenkrát dostal Reynarda a od té doby ho mám doma vystavenýho. Takže to je jedna taková vzpomínka spojená s Ústeckou a samozřejmě tím, jak tam závodil, tak jsem viděl to jeho auto. No a pak druhá, když jsme jednou
jeli na chatu u Jelemnice, tak si pamatuju, že u mě zastavil, já jsem jel na kole, on jel autem a říká, tenhle kopec nevyjedeš a chyť se a vyjeli jsme s tím jeho rychlým bavorákem nahoru a já jsem se držel, co to došlo, abych nemusel šlapat. Očividně tě nestratil, jak vidíme. Každopádně máme tady syna a máme tady také závodníky. A jak když jsem o tomhletom mluvila v sestři, tak Jarda Malý k tomu měl takovou poznámku. Je to takový trošku... Jardo, prozradíš? Ty jsi říkal, že když vlastně... Jich máš hodně. Ale že před 10 lety, když vlastně došlo k té tragické události, protože je to přesně 10 let, letos je to 10 let, není to úplně přesně na den, tak vlastně se stalo to, že vy jezdci, ostatní, než se zabil v tom Rakousku, v tom Regbergu, tak vlastně rok předtím jsme spolu měli nějaký takový trošku drsný rozhovor, jako vždycky, když se něco stalo a v podstatě jsme spolu rok nemluvili, což mě potom samozřejmě mrzelo, ale v sobotu ráno jsem říkal, odjedu trénink a pak přijdu dolů a protože jsem starší a rozumnější, tak mu dám šanci a zase spolu začneme diskutovat o něčem a už jsem se k tomu jako vlastně nedostal, protože jsem přijel nahoru a tam přišel nějaký rakouský závodník a říkal, že odčas měl havárku a že to je špatný a že to je hodně špatný. A já mám takové ty moje průpovědky a já jsem říkal, že v tréninku havaruje jenom blb a v prvním koronovaný a to už jsem nedořekl, protože už to bylo špatný. A docela mě to jako vzalo, to mě vzalo vždycky, když se někdo jako zabil na těch závodech a těch lidí bylo víc, co jsem zažil. A pak bylo to, že celá česká reprezentace v podstatě udělali takový briefing, jestli budeme závodit, anebo nebudeme závodit a jestli to Rakušáci zrušejí nebo nezrušejí. Oni nakonec, protože si nevážili českého závodníka, tak ten závod nezrušili, zrušili jednu jízdu, což u Rakušáků, protože to je prostě, jak to říct slušně, nebudu to říkat, prostě Rakušáci jsou Rakušáci, tak udělali jednu jízdu a v podstatě všichni odjeli a jenom Láďa Vitver a já jsme tam zůstali. A já jsem potom za to sklidil nějakou kritiku, proč jsem vlastně tam zůstal. Protože jsem tam zůstal kvůli penězům, to teda určitě ne, a kvůli bodům to taky určitě ne. Já jsem tam zůstal, protože jsem cítil, že tam musím zůstat. No, tak tam někde byl, že jo, tak ještě tam někde plápoval, někde ve vzduchu tam byl. A tak jsem to měl takhle jako v sobě a stejně jsem nevyhrál, já jsem pomalu, nešlo mě to. A když jsem viděl ty ostatní závodníky, kteří odjížděli, jak jsou v podstatě jakoby free a veselí, tak jsem to vůbec nechápal. Protože jsem to zažil i v Itálii a já nevím, kde všude, kde se někdo zabil. A vždycky, aspoň mě to vždycky hrozně vzalo. Když se zabije závodník, tak to je prostě něco moc, protože závodníci nejsou normální lidi, nás tak moc není, že jo. Tak to byla taková příhoda. A nevím, jestli dnes to je dneska dobře, je to 10 roků a vy se v tom furt takhle jako trošku se tím zabíráte, já už bych to nechal být, ale jak chcete. Milana, já se zeptám, jak ty vlastně vzpomínáš na Otu? Protože, jak už jsme naznačili, ta osobnost toho Oty byla velmi kontroverzní. Já mám na Otu spousty vzpomínek, spousty jako veselých, zajímavých, zábavných. To, když se mi to stalo v tom Regbergu, my jsme byli zrovna se synem, s Lukášem na závodech na autokrose a volal mi to Pepa Stránský hned vlastně po té nehodě. A to musím říct, že mě to vzalo hodně a mě to pak ovlivnilo i další, jako můj, ten závodní svět, že jsem o tom začal trošku přemýšlet jinak, než jsem o tom přemýšlel předtím. Já jsem měl 3 roky před Totou zrovna v Regbergu taky takovou nepříjemnou nehodu. Já
jsem z toho vyvázl v podstatě bez zranění, nebo bez nějakých závažných zranění. A ta moje bouračka mě jako vzala auto, samozřejmě přišel jsem v auto, pak jsem jezdil 3 roky v italském týmu, italský mistrák, pár závodů a bavilo mě to, pořád jsem jako přemýšlel, že budu závodit dál v těch silných rychlých autech a když se to stalo hotově, tak jsem o tom začal přemýšlet úplně jinak a vlastně jsem to omezil na to, že dneska se svezu pár závodů, prohranost s čímkoliv, je mi to v podstatě jedno, ale už jako nehledám to nejrychlejší, tu top kategorii. Ne, že bych se toho bál, nebo ne, že bych se nechtěl svíst, ale už je tam prostě takový nějaký bloček, který já už ho asi nevymažu. No to jak to vlastně je, protože ty teďka aktuálně vytahuješ ta tátovo auta a ukazuješ se s nima na kopcích, ať už je to ústecká 21, která byla taková jeho, řekněme, téměř až domácí tratí. Ať už jsou to jiné další velké závody. Je to ta vášeň v tobě pořád? Tak asi v první řadě je to taková ta láska k té technice, kterou jsem získal vlastně díky tomu, že jsem po těch závodech jezdil jako mechanik a od malička v podstatě jsem se pohyboval na ty dílně a na těch závodech, kdy vždycky byla taková vtipná věta, ostatní děti chodí na pole sušit nebo na louku sušit seno a nebo plejou zahradu a nebo dělají různý, nebo řežou dřevo na zimu. A ty tady prostě děláš na ty dílně zadarmo, stejně tak jako ty děti dělají to dřevo, tak ty prostě tady na ty dílně děláš zadarmo pro tu rodinu samozřejmě a jednou to tady bude stejně tvoje, já si to do hrobu nevemu, takže to jsem slyšel celý život. Tak což se samozřejmě taky stalo, že jo. Ale já jsem si našel takovou tu svoji cestu, závodil jsem na těch motorkách, co mě teda stálo taky nemalý zranění, kde jsem vlastně taky měl pak ošklivou nehodu v Brně a zlámal jsem si na 3krát ruku, měl jsem asi 4 nebo 5 operací a taky to byl právě přesně ten bod, do kterého jsem došel a říkal jsem si, že už mě to prostě za to nestojí. Takže potom u nás to bylo tak trochu ještě jinak, všechny takový ty tatínci, kteří závodili a měli ty svoje syny, tak potom dospěli taky do určitého bodu, kdy si řekli, už je čas s tím závoděním přestat a budu se teďka věnovat tomu synovi. Tak jako to měl třeba Pepa Kopecký, že jo, který se začal věnovat Honzovi Kopeckýmu a teď je z něj prostě špičkový závodník a tak dále, nebo tady Milan taky asi si myslím, že se věnuje teďka svýmu synu a tak dále, ale u nás... Jarda to zkoušel u dcer? Jo, Jarda to zkoušel u dcery, to vlastně taky jezdila, že jo, na Benecku jsme se párkrát potkali, tak to taky bylo dobrý, ale já jsem věděl, že tohle se nikdy nestane. Táta prostě to měl tak, že ten říkal, dokud mě do toho auta donesou a já prostě budu moci jet, tak prostě pojedu, jo. Takže já jsem věděl, že ten z toho rozhodně nevystoupí a neřekne, hele, tak pojď, teďka si to půjdeš zkusit ty. Takže to bylo jasný, že toho se já nikdy nedočkám a ty peníze na to, aby jsme závodili oba, tak samozřejmě nebyly. Jo, takže já teďka, máš mi možnost. Neměla to být jeho poslední sezóna? Ne, to nevím. To nevím, to jste se bavili vy spolu? Tak je možný, ale víš co, on tak jako vždycky říkal, zase já jsem slyšel od Pepy Stránskýho, který mě zase povídal, že bude s tím Reinhardem jezdit, dokud to půjde. A jestli je to jako u tebe, ty máš poslední 10 let, poslední sezonu. Já bych se k tomu přiklonila, pánové, vy jste na tom všichni dost podobně. Přesně tak. Pamatuju si, kolikrát jsme oznamovali tvůj konec kariéry. No, protože to jsem samozřejmě vždycky potřeboval. To je jasný, ne? Ale já jsem nikdy neřekl jako někde... Vždycky to říkáš v listopadu, že končím. Kamarádům končíš, no a v lednu, únoru začíná. v Porsche najednou. Takhle to mají všichni závodníci.
vždycky hlásíte, že končíte. To jsou neskutečné náhody, ale táta říkal, že to měla být jeho poslední sezóna, což se jako neříká. Ještě jednou si jedu a končím, tak si zvolíš nohu na lyžích. A on prostě, já jdu k tomuhle, že fakt říkal, že to měla být jeho poslední sezóna. A kdykoliv jsem se s ním bavil, protože s tím, že on přestoupil do té placky a do toho prototypu a do té formule, tak jsem se s ním o tom bavil, že se mi to nelíbí, že se mi nelíbil v tom cestovním autě. On vždycky na mě začal řvát, jak kdybych za to mohl, že do toho musel líst a že vůbec nevím, jak je to nebezpečný a že jde o život a strašně o tom mluvil, jako o těchto věcí. A já mu říkal jako naprosto normálně, tak když se bojíš a máš z toho problém, že se zabiješ, no tak si nejezdí, no, on teda udělal to, co udělal, že? Ale když se ještě vrátím k ty tvojí otázce. Já tě jenom uklidním, protože ten příměr toho, že vlastně táta tě do toho nepustil a řekl, že bude jezdit, dokud to půjde, nebo tak nějak jste to měli, tak nejsi jediný. To on to neřekl, ale to bylo jasný. Ale bylo to jasný. Tak nejsi jediný. Jako funguje to i v některých jiných disciplínách, v některých jiných odvětvích a doteď, já nebudu teda jmenovat, ale jsou i tací, že synové si prostě do toho nesednou, dokud tatínek může. Což není případ tady pánů. No, takže začínat závodit v 50 je dost blbý, že jo? Potom. Ne. Tady ano, tady vidíš. Podívej, tady jsem mladý kluci. No Milanek, když jsme u toho, jak je to vlastně s tebou, protože známe tě z kopců, ty máš vlastně teďka syna, kterýmu se věnuješ aktivně, který jezdí autokros, ale vy jste teď byli na motokrosové škole. Víš, jak mám. No tak to řekni, no. Před tebou něco říkat je fakt jako složitý, že co? Promiň, ale to si nemyslím, že je tajná věc. Ne, není to nic tajného, tak my jezdíme s klukama kuklíkovejma, s vašimi, z KTMky, jezdíme na těch endurokempy, už několik let se dá říct a vždycky využijeme zimu, kde nám skončí sezona, tak to bereme jako fyzickou přípravu, bereme to jako zábavu, učíme se, je to úžasný, je to krásný a baví nás to, takže, ale jako nemyslím si, že bychom měli začít jezdit motorky. Ne, to jsem nemyslela, jenom, že to spektrum je širší u vás. Tak kdo je postižený trošku tím benzínem, tak v podstatě je mu asi jedno, v čem sedí, na čem sedí, s čím jede. Prostě je to ten relax a je to to, co nás baví a dokud to budeme moct dělat, tak to budeme dělat. Petře, já se teďka přikloním k tobě, protože i ty jsi jeden z těch, kteří vzpomínali v našem dokumentu, protože jsme právě volili to spektrum těch lidí, kteří s ním měli dobré i jiné vztahy, řekněme, s Otou Krámským, ale řekni mi vlastně, my jsme zabruslili na něco, co naši diváci uvidí v tom dokumentu, ale měl jsi s ním i vtipnou příhodu? No tak vtipných příhod s ním moc teda nebylo a já jsem už řekl několikrát, že Otu jsem jako uznával jako jezdce především, jako konstruktéra, ale rád jsem ho neměl. A vlastně vzniklo to už v roce 1994, když já jezdil Coswortem a on Bavorákem a my jsme se střídali. Já byl mistr republiky doma a on byl mistr Evropy a nějakým způsobem ten vztah mezi náma byl takový, že on mě nazýval principálem, protože já měl ten tým nějaký a vyvrcholilo to třeba tím, že když jsme dávali rozhovor do Blesku, tak já jsem tam prohlásil teda, že je zralej navštívit psychiatrickou léčebnu, což samozřejmě u něj vyvolalo další odezvu. Ale... A to se asi můžeme divit. No, a pak byl ještě naštvaný, když jsme někde jeli, a myslím, že to bylo Alfito, já jsem tam dojel mistrovství Evropy 4. a on vyhrál a televize Nová, veliký úspěch Petra Vojáčka, který skončil 4. a na Otu zapomněli, tak to pak bylo špatně, že jo? Tak to tenkrát. No, ale ono těch vtipných já si vzpomínám třeba,
s tím Petrem. Ale vtipný bylo třeba 2001 na Žofíně vyhlášení Zlatého volantu, to tenkrát byly opravdu události, když to měl Petrůfek. Svět motorů, že jo, takže Žofín, něco nádherného a my jdeme po těch schodech nahoru, že jo, tam novináři, že jo, kteří rozhodovali anketu a já vidím Otu, jak jde přede mnou a zastavil se u Michala Štěpanovského. tak zoprác. Ten něco si tam řekli, úplně se otočil, brunátnej a utíkal po těch schodech pryč a já ještě se tak jako dívám a jdu k tomu Michalovi a říkám, můžeš mi říct, co se mu stalo? No já jsem mu řekl, že to nevyhrál. Já říkám, ty jsi opravdu blbec. Takže já jsem dostal mýho prvního zlatého volanta za vrchy, ale u toho nebyl. A teďka zase jeden z velkých úspěchů, kdy v Rechberku jsem vyhrál Ačka na mokru a bylo to tím a ještě Ota jel Bavorem. Neskutečná věc se stala, že tam opravdu byly proudy vody, jo. Bylo to hrozný, bouračky tam byly, Ota odjel, já jsem byl někde 5., 6. jezdec za a najednou telefon, tenkrát Kubíček mi přines telefon, říká, vole, Ota. Já, ježiš, on se naboural. Ne. Hele, čau, tak prosím tě, dej si bacha. Tadle blbá zatáčka, hele, a já to vyhrál. A tady je možná asi ta odpověď na tu tvoji otázku, Jardo. Když se ptal, proč se dokument jmenuje Fair Play, ať byl, jaký byl, tak se to vztáhlo k těm závodům. Já ti odpovídám na otázku. Já si nikdy nezavolal, víš, tak proto. Jardovi nikdy nezavolal, tak takhle to je. Aha. Tak. Hele, fakt, já bych to od něj nečekal, ale když si to teďka promítnu zpátky, to bylo takový gesto a on dojel 3. jako jo, takže já jsem ho v té Evropě vlastně tenkrát asi v Evropě poprvé porazil, že jo, na Cosworth na mokru. Ale já mu poděkoval, ale nic se nestalo, jako že bychom se nějak zkamarádili dál, nebo to vůbec, že jo. No, to. Takže říkám, no, byl zvláštní, byl svůj a asi těch kamarádů moc neměl. Měl tady Jardu malýho kamaráda, si myslím. A i v dokumentu se dozvíš, jak to vlastně s nima bylo. Jo. Každopádně, Petře, ty vlastně stejně jako Milan, tak i ty se zvěnoval svému synovi, když už jsme tady naznačili, jak to vlastně měl tady Ota junior s tátou. No. Jak to vlastně, když se věnuješ tomu vlastnímu dítěti a posíláš ho do těch závodů? To bylo tak, že já jsem si nikdy nedovedl představit, že já ho budu na té trati učit, protože my, když jsme třeba trénovali a já jsem začal mluvit, tak on říká, tati, můžeš mlčet? No já už jsem to jezdil s Jardou a on mě to naučil, že jo. Takže Jarda ho celou dobu učil a samozřejmě po mně už prostě nic nechtěl, protože co si budem povídat, že jo, tadyhle mentor. Ale ještě se vrátím na ty prvopočátky, kdy on chodil na brigádu do Letňan na motokáry. Já jsem jezdil po světě závody, že jo, a on mi říká, tak já jsem dojel 3. Já říkám, kde jsi dojel 3, co jsi jel? No já jsem jel motokáry, někde ho tenkrát Tonda Charous pozval, no a tím on nastartoval kariéru sám o sobě. Samozřejmě já jsem ho v tom podporoval, první rok dojel jako 3. a pak už s náma jezdil po Evropě ve Fordu, že jo, Escortu a jako nejmladší jezdec tenkrát 14letý ve Francii ho třeba nepustili na start, protože neměl řidičák, jo, ale samozřejmě ten vývoj byl postupný. Nejhorší, když závodili jsme v SPčkách, on startoval přede mnou, takže já celou trať koukám, kde zrovna, jo, San Ursan, jo, je tam v Pangejtu, asi se mu nic nestalo, v Rechberku mi mává, takhle u Pangejtu, takže dobrý, taky se mu nic nestalo. Horší to bylo v Berouně, když přerazil nějakou jedličku, nebo co to tam bylo, a stála tam u toho sanita. Nebylo to příjemný jet po něm, ale samozřejmě
Pak já jsem šel jezdit do Ferrari, on pokračoval v Ačku a udělal 2krát titul mistra Evropy, takže samozřejmě jsem na něj pyšnej a myslím, že i dcerka se trošku potatila, když začala jezdit motokáry, akorát byla šikovná, porážela i kluky, stejně starý, protože byla hubená, ovšem pak do toho přišel rozvod a maminka jí dala na golf, takže tím skončila kariéra mý dcery v motorsportu, na rozdíl od Jardy Malýho, protože malá závodila, že jo, a byl si svým způsobem rád, ne? Byly to taky nervy, přiznej to, byly to nervy pro tebe, když jela nebo ne? Já neměl vůbec žádný nervy. Ale teďka ti nevěřím. Ale teďka mě věř. Ne. Teda Jardo, u toho jsem byla. Já měl nervy akorát z toho, že jsem k ní nesměl, že jsem mi nesměl poradit vůbec. My jsme si mi nic říct. No, to je. A vystartovali za sebou Tereza Machová a ona, Tereza jela z Suzuku, že jo, takovou, jak se dělá v prostředku, takovou podivnou. A Kristýna za ní. Odjeli obě a zastavili to, protože havárka nějaká holka narazila do svodidel. A já říkám, no to Kristýna nebyla. Úplně naprosto v klidu. A tu přivezli zpátky, že jo. Suzuka byla na kaši a Kristýna se otočila a jela znova. Já fakt neměl nervy, akorát, že to bylo k ničemu. Že jo, no Milane. K ničemu bylo že jo, to Milane, já si to pamatuju zážitky, taky. Že jo, já si to pamatuju taky. Nech ty okousaný, ať jsem. Na Benecku tam chodil před startem, takhle jsem tam. My si asi všichni pamatujeme úplně něco jiného. Ne. Tak je doma nárok zapomínat. To je pravda. Ale jenom to. Každopádně, Milane, i vlastně ty vychováváš Lukáše. Ty jsi mu nechal ten vlastní prostor, aby se rozhodl a on se rozhodl ne úplně pro tu vrchařskou kariéru, řekněme. No tak my jsme to měli jednoduchý. Lukáš začínal v 6 letech a tam vlastně nic jiného než motokáry nebo autocross nebylo. Takže my jsme si vybrali autocross, protože jsme kousek od Humpolce, kde je trať. Tak jsme si říkali, super, máme to tady kousek, budeme moc trénovat, závodit. A jak šla ta jeho kariéra v tom autokrose, tak jemu se to zalíbilo, takže on to jako si myslím ani teď nechce opustit, baví ho to. Zkusili jsme Ústeckou 21. Pořadatelé nám umožnili 1 rok nebo 2 roky, že tam jeli kluci s těma kartama jako předjezdci. Strašně se jim to líbilo a loni vlastně jsme to měli domluvený taky, že Lukáš pojede jako předjezdec. Já jsem tam byl s Brcem oficiální závod a nikdo to vlastně nevěděl, nikdo to netušil, věděl jsem to jenom já. V sobotu jsme odjeli závod a večer mu říkám, a zítra pojedeš s Brcem a já pojedu s kartem. Tak jsme si to vyměnili, měl smůlu, zrovna v neděli pršelo, takže si to užil na vodě se všemi všudy. Já jsem si tam kousal nechty, tak jak já vždycky nahoře, protože jsem si říkal, on se v tom vlastně nikde nesves a teď tohleto na vodě, vím, jaký to je, vím, jaký to je s tím autem. No a pokaždý jsem to slyšel vrčet tímhle jsem nahoru, jak jsem si říkal, tak je to dobrý, je před náma poslední zatáčka chytrejch, tak tu když dá, tak jsme doma. Takže a zvládnu to perfektně. A myslím si, že by ho to bavilo, ale prostě už nemáme čas a prostor na to dělat těch disciplín tolik. Jo? Ještě k tomu má drifty občas, když nemá autocross a je nějaký driftarský závod, tak vytáhne auto a jede tam. Tam si jezdí sám, tam s tím já mu nepomáhám, to si režíruje komplet celý sám. A jak jsem říkal, smrdíme tím benzínem a je úplně jedno, s čím jedem. Ale já jsem chtěl ještě navázat na Petra, jak říkal tu historku v tom Rejberku, tak já mám historku z Ústí, kde se jelo, já jsem tenkrát jel 2litrovýho Reynarda, druhým rokem myslím, a v sobotní závodě pršelo. Já jsem vyhrál první jízdu, porazil jsem Otu poprvé a v druhé jízdě jsem dojel na odbočce, tam auto přede mnou udělalo hodiny, rozjelo se dál, já jsem ho za odbočkou dojel a vlastně celý ten zbytek toho kopce jsem jel za ním.
Vyjel jsem nahoru, volal jsem řediteli závodu, panu Urbanovi, že jsem dojel jezdce, že žádám o opravnou jízdu. A on mi řekl, hele, závod se protáhl, prostě už to nedáváme časově, je konec. V tom přijel Ota nahoru, tak už mi šel gratulovat, já říkám, ale k ničemu mi negratuluj. Porazil jsi mě, já jsem dojel auto přede mnou a no tak dostaneš opravku. Já říkám, ne, nedostanu, už jsem volal s panem Urbanem. Hned vzal telefon, vytočil pana Urbana a říkám mu, hele Mirku, takhle to nejde. Jo, prostě to není fér, musíš mu dát opravku. Panu Urbanu ho poslal někam a říká mu, hele, on tě porazí jindy. Naštěstí teda v nedělním závodě pršelo taky, tak se mi to teda jako povedlo a toho jsem poprvé porazil. Takže to je vzpomínka i na pana Urbana, kde on, já vím, že tenkrát jsem na něj byl hrozně naštvaný, ale pak jsem to pochopil, že vlastně člověk, který ten závod pořádá a vím, jak on se o to staral, vím, jak o ten závod pečoval o tu bezpečnost. A bylo mi jasný, že kdyby mě dal opravku, tak se to protáhne o půl hodiny a už byla tma a už prostě by se to fakt nedalo. No, ale říkám, tak tenkrát jsem to kousal těžce, ale dobře jsem se na to vyspal, v neděli jsem si to opravil. No ale to jsi mi krásně nahodil, protože ano, je pravda, že organizování závodu není jednoduché. O tom tahle ta trojice tady mezi námi jistě něco ví a předpokládám, že určitě souhlasíte s tím, co řekl Milan. I přesto, že dost často ta vaše rozhodnutí jsou, řekněme, nepopulární u těch jezdců. Tak tohle je většinou, nebo hlavně v gesci ředitele závodu, ale já když si právě vzpomenu, jaký byl děda, jak si ho pamatuju já, a to jsem vlastně chtěl dodat i jako kontext té mojí vzpomínce na Otu, protože ty příběhy, které jsem popisoval, jsou 20 let starý. Když vlastně můj děda zemřel v roce 2011 a ty závody měly takovou pauzu, tak já jsem rázem ztratil vlastně kontakt i jako s jezdcem nebo s tím prostředím. Ale zpátky teda k tomu pořádání. Já si přesně pamatuju takový ty situace, kdy děda úplně rozčílený tam něco říká, vysvětlil někomu po telefonu, možná, že to byla i třeba takhle ta situace. Pak třískne s tím telefonem. A ještě typicky většinou pak použil hlášku něco jako, že vrať diplom nebo něco takového. Takže u dědy prostě, děda byl zase, myslím si, že byl jako férovej, ale přísnej, protože bez toho to nejde. Jo? A jako ředitel prostě, když rozhodne, tak ať už se to někomu líbí nebo ne, tak k tomu musí dojít. Protože jsou tam přesně ty konsekvence, aby se nekončilo v 9 večer a za tmy. Je to tak? Je to tak, když ještě navážu. Vždycky vaše děti po vás něco zdědí. Po vás otcích. Ať už je to láska k motorsportu, ať už je to v jakémkoliv slova smyslu. O to, co ty si vlastně po tátovi zdědil. Protože já si troufám tvrdit, že rozhodně, když občas vidím, co s jeho závodákama děláš, jak je vylepšuješ, tak rozhodně ta technická zdatnost tam nechybí. A táta byl velmi technicky zdatný. Tak samozřejmě jako jeho konstruktorským znalostem nesahám ani po kotníky, to o tom jako žádná, ale samozřejmě nějaká ta láska k ty technice je, něco jsem na těch závodech pochytil jako mechanik, takže jsem, dejme tomu ty auta, prostě když ty auta dáte dohromady, tak se s těma autama chcete svíst. Já už ve své podstatě si připadám jako tady nějaký důchodce z kostnatělej, protože mě ty nový auta nic neříkají. Já prostě, kdybyste mě dali před startem vybrat, jestli pojedu s nějakou novou R5 a nebo se starým Bavorákem, tak já vždycky šáhnu prostě po tom atmosférickém motoru. Turbomotor pro mě a 4kolka, to je auto, s kterým bych nepotřeboval nikdy v životě jet. Nebo to je to. No, nebo já jsem. Jak? No, tak povídej. Byl to takový geniální konstruktor. Zkonstruoval teda krásnou M3, bez něj by nebyla. Ta 3 že jo, ta 36, ano. Jak to, že se takový auto dalo porazit s 2litrovým kytkárem od Fordu?
Tak... Ještě jednu otázku mám, jestli si umíš představit, že by si závodil a táta ti dělal šéfa. No, tak to už to si nedovedu představit. Jakoby. Ne, ještě když se vrátím ještě k ty tvojí otázce, tak ve spoustě věcí jsme byli stejní, ale když to řeknu takhle, ta jeho výchova, která na nás působila, tak ve své podstatě musím říct, že asi nejsme úplně normální. Jedinej normální, kdo je, tak je ve své podstatě Segra, která je teda nevlastní a ta je normální z toho důvodu, že že vlastně táta nezapůsobil na její výchovu. Jo. Takže ta měla štěstí, přesně tak, ta měla štěstí, ta nebyla právě takovým způsobem jakoby testovaná neustále, protože vy tady všichni vyprávíte, jaký jste s ním měli příhody a tak dále, ale kdybyste si představili, jaký to s ním bylo žít, tak si ještě tady ty vaše příhody musíte hodit někde tak na 10. možná, jo? Abyste měli vůbec představu, jaký to bylo vůbec s ním jakoby vyjít a tak dále, takže nikdy v životě mě teda neuhodil, ale když jsme na sebe začali řvát na dílně, tak mechanici odcházeli pryč, protože se báli, že dostanou klíčem po hlavě. Ale jinak tak prostě byla to taková škola života, že teď si myslím, že už mě jen tak něco nerozhodí. To je jedna věc. A druhá věc je, že ve své podstatě mě to i pomohlo zvládnout celou tu situaci vlastně po té jeho smrti, kdy se vlastně nabalilo obrovské množství problémů a tak dále a já jsem vlastně ve své podstatě přemýšlel, jestli to všechno budu muset prodat, vzdát se toho, anebo jestli to nějakým způsobem prostě ustojím. Podařilo se mě to teda ustát a ty auta postupně dát dohromady. Jo? Takže takhle asi no. A teď předpokládám, když se vrátím k tomu, co se ptal Jarda, tak jako šéf, abys ho nechtěl. Tím, co jsi řekl, tak si asi odpověděl, že jako týmového šéf, abys ho nebral. Tam byl totiž problém, že my, když jsme na něčem pracovali a něco dělali, tak on vždycky z bodu A do bodu B došel nějakou svojí cestou a já z bodu A do bodu B došel jako jinou cestou, ale samozřejmě vždycky ta jeho cesta byla prostě ta správná. Ta správná, ta jediná, že? Ta moje byla vždycky jako k ničemu, že? Samozřejmě, blbá, že jo? Protože co já o tom jako můžu vědět, že jo? 40 let zkušeností a já nevím čeho všeho, tak to samozřejmě je trošku něco jiného, než to, co můžu vědět já ve 20 letech, že jo? Nebo v 25. Já, jestli můžu, tak to určitě. Já mám historku z tohoto týdne, kdy jsem mluvil s Pepou Stránským, je strašná škoda, že tady není. Zdravím, Pepo. Pepa Stránský mi telefonoval, že tady bude, že ho odjazd přiveze a říká mi, ty vole, mě chce zaplatit dálniční známku. Úplně jako vidím. Úplně takže on prozradil, že zdědil dost. Tak. Bylo to trošku jinak. Bavili jsme se samozřejmě o tom, protože on říkal, tak můžeme jet spolu, ne? A já říkám, no tak můžeme jet spolu, tak jestli vemeš auto, tak já to klidně odřídím, abys mohl pít, že jo? Já pít jako nebudu a on, no to ne, víš co, to je služební a tak dále, to nejde, to nemůžeš řídit. A říkám, no tak já vemu auto a pojedeš se mnou. No, tak to já ti na ten benzín dám, já ti na něj přidám. A já říkám, no spíš budem potřebovat asi dálniční známku, protože zrovna nemám dálniční. Tak já ti na tu dálniční známku přidám. Takže vlastně dálniční známka stojí 200, že jo, benzín to nebudu říkat, mám to sem 3 hodiny cesty, ale to je jedno. Ale přidá by mě půlku na dálniční známku, že jo, jako jo. Takže to byla taková jakoby příhoda, ale ještě když se vrátím k tomu Pepovi Stránskému, tak bez ohledu na to, aniž bych věděl, kdo tátoj volá, tak vždycky telefon začínal naprosto přesně 20 let, co si pamatuju, možná 30 let, co si pamatuju. Tak když Pepa Stránskému volal, tak vždycky vzal telefon a první, co bylo, tak co zase nevíš. Protože Pepovi Stránskému všichni jezdci vždycky volali a říkali, hele, jak máme udělat tohle, no, tak snad máš přílohu, tak se tam podívej, jak to máš. Podívej se na ty pravidla, jak to auto máš postavit na tu příští sezónu. A oni, než aby se na to podívali,
tak vždycky volali Pepoj. No ale u táty to vždycky bylo v obráceně. On vždycky vzal ten telefon a volal. A vždycky to bylo, tak co zase nevíš. Pánové, víte, co mě ale ještě zajímá, a tedy dámy, ale spíš teďka cílím právě na jezdce. Existuje spousta disciplín motorsportu a vy jste si nevyzkoušeli pouze závody do vrchu, ale co mě zajímá, protože spousta jezdců z ostatních disciplín tvrdí, že vlastně ty závody do vrchu jsou tak specifické, já nebudu říkat přesně, co se říká, vy to jistě víte za ty roky, ale že ty závody do vrchu jsou tak specifické, že jste vlastně ve slušném slova smyslu blázni, když jezdíte. Souhlasíte s tím a co vás u nich pořád vlastně drží? No, tak blázni určitě nejsme, že ti skočím do řeči, ale já jsem to bral vždycky, když jsem říkal, to je taková 100 v atletice. To je prostě... Já jsem musel, když jsem jezdil za Paltábor, tak jsem jel několik rally, ježišmarja. Já jsem dyslektik, takže když mě řekl doprava, jak jsem zahnul doleva, dvakrát se to stalo, skončili jsme v Pangejtu, poprvé nás teda při rally pal vytlačili, jo. Takže to jsem pochopil, že rally opravdu ne. Pak jsem se dostal na vrchy a jeden čas jsem začal jezdit v okruhy a já jsem zjistil, i jsem třeba jako první Čech závodil, že jo, Watkins Glen v Americe. Já jsem udělal pěkný trénink, když mě neporazil zrovna Dodo Pištěk, že jo, který jel celou dobu za mnou, ale v tom finále se na mě přilepil, takže já byl čtvrtý, on byl třetí na roštu, no to je dávno. A já jsem zjistil, že i po pěkném tréninku na těch okruzích, tak ve čtvrtém kole já přemýšlím, kolik těch aut teďka z Ameriky, kolik se nám jich tam vejde do toho. A já místo, abych přidával a bojoval o to první, druhý, třetí místo, tak jsem najednou byl pátý. No a pochopil jsem, že jsem se fakt pak našel na těch kopcích, protože to je taková, já bych řekl, královská disciplína, že jo, tam... No, tak si tam sám, že jo, na té no trati. Tak nemusím poslouchat nikoho, kdo mě říká blbě doprava doleva, že jo, teda to se s odpuštěním, ale je to prostě dílem v okamžiku a připadá mi to, jak říkáš, i na těch okruzích seš sám, ale jezdíš tam, já nevím, půl hodiny, 3/4 a mě to nenaplňovalo. A vlastně na těch kopcích tam zaprvé musíte znát tu trať, že jo, a nějakým způsobem se tam vrací i ta poctivost, kdy mě třeba Tonda Charous vytáhl v 5 ráno na závodech a šli jsme ještě trénovat předtím. On říká, hele, každou jízdu, kterou teďka uděláme, je to 10, jo, a jezdíme v těch 10. Takže to mě dovedlo k tomu a prostě ty kopce, já na ně nedám dopustit, královská disciplína, rozhoduje tam 1/10 vteřiny a prostě je to takovej adrenalin a náboj toho okamžiku a ne prostě pro mě jezdit hodinu dokola. Jardo, protože ty máš za sebou rally, závody do vrchu, závody tahačů na okruzích. Proč tobě vlastně v tom srdci pořád zůstávají kopce? Oni jsou asi nejlevnější. Dobře. Tak jak to vemeš, no? Když vezmu, co jsem všechno řídil a s čím jsem jel, tak já jako považuji za královnu motorsportu. Když jedeš Ferrari, není to levnější. Když považuji za královnu motorsportu rally, jezdil jsem teda asi 3 roky v životě rally a mně tam přišlo strašně jakoby náročně na psychiku jakoby udržet třeba 2-3 dny jako tu koncentraci 100%. To, že to někde zkazíš, někde to zase dopadne dobře, to bylo dobrý, kolikrát jsem někde skončil na nějakým stromě nebo někde nějaký škarpě, než jsem se naučil jezdit, tak to bylo takový až jakoby o život. Takže jako to je jednička, tady je na těch kopcích to, že tam je jenom jeden pokus a vyhraje jenom ten nejlepší bez rozdílu vah a je úplně jedno, s čím jede, anebo v té své grupě. Když jsem jezdil okruhy, tak Michal Štěpanovský, jak si ho vzpomenu, tak ten někde byl v tom, na stadionu, na brněnském okruhu a říká, člověče, tady jezdí 50 aut a ty jsi jediný, který mě zdraví.
protože mě to taky jako přišlo jako... Ty jsi taky nudil. Po čtvrtým kole to byla nuda. Už to byla nuda. Měl jsem nějaký super závodní auto, jel jsem s tím okruhy a po hodině jízdy jsem prostě nebyl schopný z toho vylízt. Ale nebavilo mě to, protože tam prostě mě se na tom nejvíc líbil, nebo na těch obcích se mě nejvíc líbil adrenalin a teď se vrátím jakoby k té ústecké 21. To bylo naprosto fantastický závod, než ho udělali maximálně bezpečný, než tam dali všude svodidla, než udělali nový povrch, než tam vykáceli stromy a dali tam nějaký betonový škysty. Takže nezainvestovali do toho závodu. No, kdyby to nechali tak, jak to bylo před těma 25-30 lety, tak to fakt byl adrenalin, protože já jsem tam měl kolikrát jako fakt na mále a to bylo ono, jako jet mezi těma stromama, takový, nejsem jako, já se nechci zabít, jako to prostě buď to přijde nebo nepřijde. Takže to se mi na tom líbí a jediný teda, kde jsem se jakoby fakt vyřádil úplně do nesmyslu, jel jsem 24-hodinový závod offroad ve Šluknově, tam ve Šluknovském výběžku. Bylo postavené nový auto z Gčka Mercedesu, byl v tom 5-litrový 8válec, automatická převodovka, takovýhle kole, jak dneska používají na Dakar, tak to už bylo tenkrát. A to bylo nově postavené auto a oni tam mě řekli, ať jakoby jedu a dělám si, co chci, což je naprosto fantastická. Co? To jako byla neuvěřitelná věta a říkám, fakt si můžu dělat, co chci a měl jsem spolujezdce, jo. A on tam byl teda jenom jako... Balíček. No, měl flašku s vodou a poléval mě rukavice, protože jsem nemohl držet volant. Strašně se to těžce řídilo. Ale ten zážitek z toho byl jako neskutečný. Jo. To prostě jsem se v životě takhle jako nesvést. Akorát, že to prostě nedojelo samozřejmě, nějak se to rozpadlo, ten automobil, padaly z toho nějaký věci, ale nehavarovali jsme, prostě to nevydrželo technicky. Ale ty závody do vrchu, je to festival toho času, jak jsi říkala, nebo jak se tady říkal, ale kdo někdy fakt zajel závod do vrchu jakýkoliv, úplně na samé hraně toho, že jo a ne. Třeba nevím, Fabio Danti, tuhle jsem o něm čet, že by měl nějaký taky narozeniny, že jo, on byl tenkrát v Berouně na závodech, kdy on se tam byl podívat a my jsme tam měli o titul, kdy Ota Krámský byl mistr Evropy. Já byl za ním druhý, protože jsme u Jáčka postavili za 4 měsíce Ačkovýho slota a on řekl, že jako to auto nemůže v životě jako prostě stačit jeho dvojice takový. Takže on byl mistr Evropy, já byl za ním druhý, protože jsme měli nějaký problémy, Pascal nám povoz je takový. A v Berouně jsme jeli poslední závod v roce o titul, kdo bude mistr republiky. A přeci mistr Evropy musí být mistr republiky, protože v podstatě v Evropě nejlepší, tak nemůže být druhý v republice, že jo? A ten tam nastoupil, nevím proč, něco tam klamal pan Vojáček. No, klamal, já jenom chci říct závěr, jestli můžu. Že mně se tam povedlo zvítězit nad Vavřincem, že jsem byl mistr republiky v Enku a ty si udělal ten titul proti Otovi v Ačku a já jsem z toho měl takovou radost, že jsem vzal ten tvůj volant a hodil jsem ti ho do pole s obilím, jo. Takže já měl tak bylo to v týmu, že jo. Říkám, hele, já jsem tak šťastný, no on ho tam pak nějakou dobu v tom poli hledal, že jo. To má nějakou dohodu, jako ten závod v tom Berouně, protože to bylo opravdu, my jsme měli neuvěřitelnou sezonu tenkrát, v tom 97. roce, kdy já jsem nestartoval, Ota vyhrál. Druhý den já jsem startoval, Ota nedojel, protože mu praskla klapka na tom hřídel na klapka. A takhle to šlo celou sezonu. V sobotu jsem vyhrál já, nebo většinou Ota, v neděli jsem vyhrál já. Takhle jsme si to střídali, první, druhý, kdy třeba mechanici v Ústí nad ulici stáli na startu. A já jsem měl 7stupňovou převodovku v Toneskortu a blbě nám tam šla dvojka. Jo, musím mluvit do toho. Už to je dobrý. A mechanici stáli na startu a samozřejmě Ota odpálil s tím bavorákem a já jsem nedal dvojku a to poznali mechanici, protože mě bouchnul hález do vejfuku
A on mi říkal, jo, tak to nevyhraje. A proč by nevyhrál? No, nedal dvojku a mezi náma bylo třeba, já nevím, 10 vteřiny na těch 3,5 kilometrech. Prostě neuvěřitelný souboj. A došlo to až do toho Berouna a došlo to do té fáze, že rozhodovala poslední jízda v roce. Kdo bude mistr republiky. Já jsem to vyhrál, jsme tam představili něco, takže jsem vyhrál, tak to bylo dobrý, ten mě zahodil ten volant. Já jsem nemohl jít dolů, protože jsem neměl volant, tak jsme schánili volant a tohleto. A přijeli jsme dolů a ještě to mělo jednu věc, a ta mě mrzí a to už se jako nedá nikdy napravit samozřejmě, protože v sobotu tam Radim Freiberg rozsekal Clio v lese, úplně hodně. A oni zjistili, že to Clio Ranjoty bylo nějaký plastový blatníky, mělo přední a takový. A tak oni, že budou zkoušet, vzali si magnet technici a šli zkoušet materiály. Že jo? Přišli ke Krámského dveřím u M3 a hodili tam magnet takhle na dveře a magnet spadl. Tak šli na druhou stranu a magnet spadl. Pane Krámský, co to máte za dveře? No, to jsou dveře vývojový, už je daný papír, jenom to razítkujou v M-sportu, nebo v tom motorsport. A dá se to na FIA a to už je jakoby takový předskok, už to je evoluce, revoluce a nevím co všechno, ale vy tam musíte mít ocelové dveře a vy je tam nemáte, takže jste diskvalifikovaný. A místo toho, abych já stál na stupních vítězů, jakoby první, druhý by byl Otář a třetí by byl Láďa Lišku s Bavorákem, tak přišel Láďa Lišku na druhé místo a pan Vojáček přišel na třetí místo, tak toho jsem sejmul, že jo, tam neměl co dělat, proč se do mě kopeš, jenže my už jsme slavili, tak já už jsem měl v sobě flašku šampanského. A říkám, já jsem potřebuju Krámskýho, já potřebuju tady, aby stál Krámský, aby tady vedle mě stál Krámský, mistr Evropy, protože já jsem poradil. Tak to bylo takový, Já to pamatuju, protože já jsem tam jel do počtu, že jo, protože oni počítali s tím, že pojedu Enko a byly tam takový nějaký dohady mezi mnou a Vavřincem a my jsme přece přestoupili do Ačka a já ještě jsem slyšel nahoře, jak říká řediteli Tomáš, no přece ho nenecháš v tom Ačku, ne, a co mám dělat, že jo. Tak to bylo takový, ale pamatuju si, když Ota vylejzal z toho Bavoráka a prones tenkrát památnou větu a říká, to jsem tady byl dneska za úplnýho. To si fakt pamatuju. Já si tady k tomu pamatuju jednu příhodu, kdy děda organizoval testování formule, myslím, že nějak byl nově Reinhardt a ještě Bavoráku na Ústecký 21 někdy v zimě. Kdy se opravdu jako zavřela tam za účasti policie, se uzavřela trať asi na 15 minut, vyjelo se nahoru a dolů a vlastně mi to přijde ještě k tomu, k té královské disciplíně, že tam je jenom jeden pokus, opravdu, ty 2 minuty třeba vyjet nahoru, tak mně přijde vlastně neskutečný, že když se vyvíjí ty auta, člověk třeba během závodu udělá x změn, tak on to vlastně nemůže otestovat. Nebo respektive, když to neotestuje, tak má moc málo šancí na to nějak zase napravit. A chtěl jsem se vás zeptat, jak to vlastně bylo u vás, protože když jsme procházeli s Otou vlastně garáži teďka s Reinhardem, aby jsme se domluvili, co budeme schopni přivést na Ústeckou 21, ukázat jako divákům za auta, se kterými táta tvůj vlastně jezdil, tak jsme viděli úplně jako detailně vlastně ten stav, v jakým to muselo probíhat celý ty 90. léta a 0. roky. Jak to bylo u vás? Mám já. No tak můžeš začít. Tak já třeba. Já jsem měl trošku výhodu, že když jsem začal jezdit Evropu a ty auta, tak jsem se nějakým nedopatřením dopatřením. Tam byl skvělý tým. Šíleně peněz mi to stálo. Ano. Jsem sbíral tituly. Už asi chápeme tu přezdívku principu. Tam byl velice dobrý tým mechaniků s Honzou Kubíčkem, zdravíme ho. V podstatě tam probíhal nekonečný vývoj, pořád se něco vyvíjelo, testovalo. Oni to měli v hlavě, oni to všechno věděli a já jsem jim jenom říkal vlastně, co chci a nechci. To má každý závodník pořádnej vyvědět, co vlastně chce, aby to auto dělalo. A pak, když se to všechno rozpadlo, protože se to muselo rozpadnout,
to nemohlo vydržet dlouho, tak... To vydrželo 6 let. Ty věci jsem si zachoval v hlavě a já mám třeba sešit, kde jsem si psal každý závod od A do Z, všechno, co Ústí, když se podívám, kolikrát jsem tam jel, mockrát, tak tam mám napsáno, jaký bylo počasí, jak byl teplý asfalt, jak bylo teplo, jaký jsem měl pneumatiky, jaký jsem měl nastavení tlumiče dole nahoře, stabilizátory, jaký jsem měl program na center diffu, co já vím, prostě všechny tyhle ty věci jsem si psal a psal jsem si tam časy tréninku a pak jsem si tam psal časy závodu, jaký tlaky pneumatik a od toho se to vždycky odvíjelo další a další rok jako vývojově, akorát, že já jsem měl ty 5letky nebo 6letky, pak jsem skočil do dalšího auta a začalo to všechno znova, ale člověk nabere ty zkušenosti. Pak je ještě problém, když položí nový asfalt, jo? Pak je problém, když položí nový asfalt, tam nefungují nové pneumatiky, anebo... Stačí, když zasvítí. Ale jako já díky novému asfaltu v Berouně jsem tenkrát vyhrál absolutně a vyhrál jsem 2 prasata. Takže já na nový asfalt nedám dopustit. No, ale to bylo přece, pamatuju, že jsme nevěděli, co s těma 2 selatama máme dělat, protože mě to samotného překvapilo, že jsem tam porazil formule, že jo. A nějakým způsobem jenom ještě k tomu testování, že ty jsi takový poctivej a kluci prostě testovali a já jsem spíš takovej, jak všechno honem, tak jsem do toho se odběhl, jsem to, jo, je to dobrý, a pak jsem chodil za tebou a loudil jsem z tebe rozumy, hele, Járo, ono mi to tady klouže, co s tím, no, tak seš blbej, že jo, měl jsi to, no, ale poradil a musím říct, ještě se vracím k synovi, je to hodně velká zásluha a do dneška jsem rád, i když jeli proti sobě v Toyotě, nebo možná jste nejeli proti sobě, že jsi mu poradil a že nějakým... I s myšákama taky jsi mu poradil. No, takže... On za mnou chodil, jako a tu řeknu, co s tím, protože to auto mu nefungovalo a já jsem přesně věděl, co bych s ním udělal a nechtěl mi ukázat onboard a pak mě ukázat onboard, na to koukám a říkám, nepoužitelný auto, ale jedeš super, jako na to. Na to s čím jedeš. No. Říkám, přesně bych věděl, co bychom s tím autem udělali. Ale... Já nechci být druhý. Se nebude radit, co No ale třeba letos to bylo to samý, kdy Toyota byla nastavená, nevím, co tam nechal Komárek, jestli po mně nebo po mně, a Lukáš v podstatě s tím jezdí a nemusí s tím nějak zásadně hýbat. A ještě k tomu jednu jedinou věc, třeba na Štenberku, když zaprší a pak to dosypá, tak on nikdo neví, kde je světlo a kde je stín, to víme jenom my zkušený. A já měl takovou fintu na Štenberku, že když zapršelo a začalo osychat, tak jsem rozeslal pár lidí po kopci, aby se jenom podívali a zavolali mě, kde to jak vypadá. Takové špiony si to Takový špiony jsem měl a neuvěřitelný věc, že na starém Launchkarově nefungovaly nové gumy a ve Štenberku na vlhku, kdy i stříkalo za kočárem, jak já říkám, fungovaly tvrdý Micheliny proti měkkým Michelinům, dalo se na nich jet rychleji než na měkkých. Tak to je taková ta kopcová nejvyšší liga. Já bych to dal Milanek, protože ale já jsem si teďka na něco vzpomněl. Hele, a to než ti dám slovo, musím říct, že v Trieru jsme byli na startu. A pamatuješ, z Trieru do Ledepo jelo se nahoru, že jo, na start. Je to tak? Nahoře. A my tam takhle laborujeme, protože opravdu lilo, jo, jízda. Tohle byla 3. rozhodující a měli takhle připravený. My to měli na mokrejch a vedle na vozejčku byli suchý a všichni byli na mokrejch, jo. A jde kolem Ota a říká, malej by jel suchý, vole. Já, pojďte to honem rychle, malej by jel suchý, tyhle, tak já nepojedu mokrý. A vyhrál jsem, no. Takže teď se mi to normálně docvaklo, jak on šel a říká, malej by jel suchý. Takže to je vzpomínka. Já si vzpomněl teda ještě ten Trier, jo? No. Trier byl fantastický zážitek, kdy to tam Ota rozebral, poslal to tam do lesa a normálně jak letěl těm několikrát. v tom 90.
nevím, šestým, no. Tak on takhle letěl, jak letěl těma stromama, tak kácel až ty stromy, no. Až do kořena. A teď nahoře to vytáhli ten vrak, že jo, přerušili to a my, no, Krámský, ty vole, jako, zaslí, mejšli a tohleto. A teď to tam rozebral a já byl jediný, kdo se tam nebál jít, jo, protože to úplně za rohem všechno. Já mu říkám, můžeš mě říct, co jsi dělal? Jako, když jsi měl docela jako náskok na toho druhýho, že jo? Což jsem byl věčně, já. Rozebral ještě v tom protahováku, kde se prostě jelo úplně na doraz a takový. A on, že chtěl být jako rychlejší. Já říkám, no já mám takový dojem, že tomu druhému zdával, já nevím, docela dost na to, abys musel takhle topit. No já jsem se chtěl porazit. No ano, to si pamatuju, to jsme říkali. Porazit a já jsem díky němu vyhrál. Já k tomu nastavování formule, na to asi nemáme čas, protože to je, jak říkal Jarda, on to tady všechno řekl, ta formule je ještě trošku složitější, v některých pár věcí, co se týče aerodynamiky a pneumatik a já nevím čeho všeho a to je fakt jako na dlouho. Ale předpokládám, že ty máš jako podobné poznámky, protože samozřejmě u kapotovaných aut je to malinko ještě jinak, ale že máš vlastně i s tím, kde potřebuješ jaký přítlak, tak asi i k tomuhle tomu. Já mám dokonce nejenom poznámky z nastavení auta, ale mám i poznámky k tomu, jak jsme cestovali do Španělska, kudy je nejlevnější cesta a kde je levná nafta. Takže já jsem to obohatil ještě tady o to a navíc jsem to ještě někdy obohatil o nějaký pocity, který jsem třeba měl z toho závodu. A dneska, když se do těch sešitů podívám, je to docela zábavný čtení. Ale já jsem chtěl říct, vrátit se Kotovi, sedíme tady kvůli němu a já jsem si teď vzpomněl, že on tam měl úplně úžasný styl, jak třeba po Gratnu. Já když se mi podařilo, tenkrát jsem jezdil 2litrovou Delaru, on jezdil Oselu, 3litrovou a když se ho podařilo porazit, tak on přišel na ty stupně vítězů a říká mi, už mě sereš tou koloběžkou. Takže to znamenalo gratuluju k tvému úspěchu. Přesně tak, nebo když jsme ho zachránili, jednou jsme jeli, myslím, že Španělsko, Portugalsko a on vždycky vyjížděl v úterý, o 2 dny dřív jak já. A ve středu telefon, Ota. Říkám, to se mu někde zastavil autobus. Tak to zvednu. Kde seš? Já říkám, v práci. No a kdy budeš vyjíždět? Já říkám, no zítra večer. Ty vole, musíš jet dneska. Musíš jet dneska večer. Říkám, no mě upadlo kolo, na autobusu stojím tady v Francii na dálnici, mám v prdeli tam něco na nápravě a já říkám, no a co s tím já mám dělat? No ale já už jsem volal Bartáškovi, ten rozebírá autobus, on ti to buď ve 3 hodiny v Praze na pumpě, ve 3 hodiny budete tě tam čekat Bartášek na pumpě, dá ti náboj, dá ti šrouby kolový, my jsme je nenašli, ty debilové tady jezdí po té dálnici jako krávy, my jsme nenašli šrouby. No takže já jsem teda vyrazil o den dřív, Bartášek mi dal liferák, já mu to tam dovez. A přijedeme na to odpočívadlo, jo, tak já samozřejmě jsem byl tak jako trošku naštvaný, že se musel vyrážet na brzo. No nicméně, kdo by mu nepomohl, že no? Byl jsem jediný, který mu mohl pomoct. Vylezu z toho autobusu, dáváme mu ty... Jen jsem vylez z toho autobusu. Kde seš, kurva, tak dlouho. Tak už na mě z dálky řval, kde seš, ty debile, už tady mělo hodinu bejt. Takže poděkování. Takže to bylo děkuji. To bylo poděkování. A to bylo několikrát, těch příhod je hodně takhle, kde už se to někde zastavilo a my jsme mu dělali takovou pomoc. Ne. O to ty si na tohle všechno ještě taky pamatuješ, co? Když jsi vlastně s tátou objížděl všechny ty závody.
Jo, tak tady ty legendární příhody, kdy nám v tunelu prasknul kardan najednou prostě rána jako z děla, že jo, a on začal řvát guma, prdla guma, že jo, a teď jako zastavil u toho kraje a ten kardan tam prostě mlátil vevnitř, že jo, v tom autobusu, tak jsme ho tam měnili, ty samozřejmě přijeli policajti a že nás jako odtáhnou, že jo, samozřejmě za těžký peníze, že jo, tak v té době tak to nepřipadalo v úvahu, takže to bude 20 minut a budeme to mít opravený, že jo, pak jsme tam stáli asi 6 hodin, že jo, než jsme to dali dohromady, jo, takže to jsme opravili, ale ještě příhoda tady s tím autobusem, to je jedna z věcí, kterou jsem na něm vždycky obdivoval a v podstatě ani jako nechápal, jak on to dokázal, že on když přijímal mechanika, tak každý mechanik musel mít papíry na Cčko a Ečko, aby mohl vlastně řídit autobus i s károu. Ale v životě nikdy to nikomu nepůjčil. Jo. V životě. Takže když se jelo do toho Španělska, těch 3000 kilometrů nebo kolik to bylo, tak on si sednul za ten volant a celý si to odřídil tam. Pak vlastně odzávodil ten víkend a pak, což jakoby nechápu, já třeba i když tady s Reinhardem jako jedu v Ústí, tak v neděli po tom závodě je člověk prostě unavený, zbytej, teďka než se to všechno zbalí, naloží, že jo, a tak dále, z toho stresu a z toho všeho. A teď, kdybych si představil, že si prostě jako sednu za ten volant toho kamionu a budu řídit jako ty 3 dny zpátky, tak si to nedovedu představit. Takže on prostě byl schopný za to sednout a 2 dny jel domů, ale nespal. On prostě nespal. Jo, my všichni jsme se zváhli na postele mechanici, úplně vyřízený, vyšťavený z toho víkendu a okamžitě jsme do půl hodiny byli tuhý a nevěděli jsme vůbec do druhého dne a on prostě seděl a prostě jel. Pak někde zastavil, na hodinku si prostě šel lehnout, pak zase za to skočil a řídil a prostě jel. Přitom v podstatě to bylo úplně jedno, jestli přijedeme domů v úterý ve 2 ráno anebo ve středu odpoledne, jako jo, ale ne, on prostě jel vždycky durch až domů. A to v podstatě dělal celou tu dobu těch 30 let, co jezdil po té Evropě, tak v podstatě si to takovým způsobem odřídil sám. Ještě když se vrátím k těm poznámkám, o kterých se tady mluvili, tak já samozřejmě ty poznámky mám taky, ale jsou mě úplně k ničemu. Jo. Ale zrovna vám řeknu proč, protože ten důvod je úplně jednoduchý, že tak, jak on měl nastavený to auto, to vám tady poradí, nebo teda může potvrdit každej, že když jste to takovým způsobem nastavili, tak jak on to měl, tak s tím autem nikdo nebyl schopný prostě vyjet ani nahoru na kopec. To byl třeba problém ze začátku Nika Puliče, kdy on vlastně mu to Ačko nastavil tak, jak to jezdil táta a Puli s tím prostě nebyl schopný vůbec vyjet nahoru. Takže pak vlastně se ta geometrie a to všechno prostě předělávalo tak, aby s tím dokázal někdo jet, protože on to všechno měl udělaný tak, že pokud jste to auto dokázali dostat úplně na hranu, tak to teprve začalo fungovat. Ale pokud jste s ním nejeli s tím autem na ty hraně, tak se s tím autem prostě nedalo vůbec jet, takže já samozřejmě s tím na hraně nejedu ani nikdy nepojedu, tudíž mě ty jeho poznámky jsou úplně k ničemu. Správný závodák se říká, to mi jistě potvrdí někteří letití jezdci, že ten, když ho dostaneš na hranu, tak je hodnej, ale do té doby to není úplně ideální. Já jenom se vrátím k té mý otázce, jestli si umí Oťas představit, kdyby mu starý Oťas dělal šéfa týmu a radil mu. Jo? Protože já jsem zažil to, když auto půjčoval ze Slovenska komu? Slovákovi. On s tím pak praštil. No já jsem byl... Toto vy? Ne. Kojša? Ne, krajčí, ten jezdil s 3000, to ne. To prostě někomu půjčoval. No. Jezdil předtím s tou 30, DTM-kou. My jsme jezdili... Asi spolu, Konček. Julo. Jsme stáli za sebou a tam sedím v autě, že jo, vrčí mě to tam a teď Konček sedí v té antrojice a na Dobšiní to bylo zrovna a říkám mechanikovi, koukej na Kramský. Koukej se na něj, co dělá. Teď on tam na něj řval, co musí a tohleto. A to říkám, ten nedojede daleko, ten si myslím, pravá, odstartuje pravá dlouhá a pak je taková rovinka a esíčko, levá, pravá, levá.
Tam říkal, no tak tam to rozhodil, že jo, tam skončil na střeše a bylo vyřízeno, protože to je tak, já to taky neumím vysvětlit. Každý to máme jako v sobě nějak daný a spousta jakoby závodníků, nebo řeknu i v uvozovkách závodníků, si myslí, že ví a oni nerozumějí ty naší řeči. A kolikrát já jsem jako někomu něco říkal a on úplně řeší jiné věci, než řešíme my, protože my to máme jinak. Že? My prostě jak v tom seděli celý život, tak některé věci úplně, to je nepodstatné, to neřeš, tam to normálně děj a tohleto, on neví, co to tam je dát a takový, což starý očas, když jsme jezdili proti sobě a za sebou, tak třeba ve Švýcarsku jsme stáli na startu a já jsem za ním šel a říkám, hele, já jsem měl úplnou hranu, já už jako nepojedu, já už jako na to nemám a takový a on stál za mnou, že jo, a teď, když viděl, jak jsem prostě odpálil toho S-Worta a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, říkal, to je svině, ten to tam, no tak šel a předsvakal si plumíče a porazil mě, že jo, ale porazil. Když jsme byli na tom Slovensku teďkom tou myšlenkou, tak jsem si vzpomněl na takovou historku o to, jak vždycky jezdil na ty závody dřív, jak my, tak nám držel místo, takže my jsme stáli vždycky vedle sebe. Ale on si vždycky zabarikádoval ten stan, aby jsme do něj neviděli, jak tam nahřívá ty pneumatiky, tou horkou vzduškou a takový různě. Know-how, ano. A teď v neděli na závod začalo pršet, nebo pršelo od rána. A my jsme se večer bavili s Janem Krajčím, objížděli jsme, ještě jsme nejížděli trať po sobotním závodě, nebo po tréninku vlastně, tam byla Evropa, takže tam byl v sobotu trénink, v neděli závod. A tak jsme s Janem jeli nahoru a teď jsme si říkali, hele, prší, asfalt je hrubej, co kdybychom to zkusili na suchých. A Jan říká, já jsem to tady před 2 lety jel na suchých a fungovalo. A tak já jsem je tam na tu první jízdu dal. Měl jsem je na autě a to vždycky, Kouka, kdy už to přezuješ? Já to nebudu přezovat. Kecej. A za chvilku zase přišel a já už jsem se dal do auta a on teď úplně znejistil. No a já jsem odjel, že on startoval za mnou asi 2 auta. Já jsem odjel na těch suchých na start, krásně pršel. A on, než aby se oblík a vlez do auta a jel za mnou na těch mokrých, tak sedl na skútra. Protože on předpokládal, že já mám mechaniky nahoře pod startem, že to tam ještě přezuju. Že si myslel, že na něj něco hraju, nějakou boudu. No a to já jsem nevěděl samozřejmě. A já jsem se to dozvěděl, až když teda nahoře jsem byl z auta, teď přijel Ota, začal tam na mě řvát. Říkám, ty debile, já jsem kvůli tobě málem nestihl start. Říkám, proč? Já jsem se jel podívat, jestli to tam pod startem nepřezuješ. A mimo jiné jsem ho na těch suchých porazil, nebo tam jsem tenkrát vyhrál. Takový byl Ota Krámský a pánové a dámy, já vám v tuhletu chvíli, pro tenhle ten moment moc děkuju. Moc děkuju za vaše vzpomínky, za povídání, za to, že to bylo takhle příjemné. No a teď vás společně s našimi diváky zvu k té premiéře dokumentu Otakar Krámský Fair Play. To říkal Baťa o svém tátovi.
Říkal, když mě bylo 20, tak jsem si myslel, že můj táta je idiot. Když mě bylo 30, tak jsem si říkal, že měl občas pravdu. Tak jsem vlastně v podstatě věděl, že to byl chytrý chlap. A když mě bylo 50, tak jsem si říkal, kež by tady byl a poradil mě. A to je asi to nejhorší, co teďka jako já prožívám, protože já vyjedu tím autem nahoru a vím, co to auto dělá, ale potřeboval bych od něj poradit, aby mě řekl, co s tím mám udělat. Poi ci siamo visti all'inizio della stagione Rekberg, all'arrivo, è arrivato lui, poi sono arrivato io e mi ricordo ero in macchina, sai Otakar sempre così, mi fa Fausto e poi mi ha detto basta guerra, noi siamo amici, ci vediamo tutte le volte, non possiamo litigare. È stato bello perché è stato poco prima che poi avesse avuto l'incidente, quindi bellissimo ricordo perché abbiamo fatto pace prima che succedesse, quindi è nel mio cuore. Odjel jsem, že na trénink, ještě jsme se jako protože jsem jel kolem něj, on takhle byl, že jo, tak jsme těma očima. No a odjel jsem nahoru, tam se to vždycky rovná někde v lese a takové ty věci. A někdo přišel, že Krámský měl havárku. A já mám takový slogan, že v tréninku havaruje jenom blb a v prvním jenom korunovaný. No tak jsem to začal říkat a ten Němec říkal, Když mi to pak volali, tak jsem prostě úplně stuhnul, jo, protože jsem si nedal představit, že ten jeho hlas už neuslyším a ty jeho hádky a to. Takže mi to přišlo strašně líto a hodně často se na něj vzpomenul, protože fakt jsou lidi, kteří vám prostě chybí, že už s nimi nepokecáte. No. Takže dost dlouhou dobu, no, a bylo to takový součástí mého života. No a pak, když vlastně on skončil, tak už jsem skončil s ježdění, to nemělo pro mě žádný smysl. Já to vím úplně přesně, protože my jsme v roce 2015 začali jezdit se Z4 GT3 německé mistrovství ADAC GT Masters na okruzích. A ten víkend koncem dubna byl první závod toho seriálu německého a vůbec našeho účinkování v té GT kategorii na německém Oscherslebenu a bylo to v sobotu v průběhu sobotního dopoledne, podle mě, nebo lehce kolem poledne, kdy ta zpráva z České republiky přišla od někoho z České republiky. Ona byla samozřejmě z Rehberku, protože ta zemřela na Rehberku, ale bylo to takhle. No. Byl jsem na závodech v Německu a byla to samozřejmě šokující zpráva. V tu ránu zapomenete na to, že jste se nějak dohadovali a slzičky do očí a prostě říkám, mohl tady bejt a bylo to takový zbytečný a klidně bych se s ním do dneška hádal, klidně, blbý. Inženýr Otakar Krámský, osobnost, která navždy zůstane zapsána v historii českého a evropského motorsportu. Legenda závodů do vrchu a člověk, který svůj život zasvětil rychlosti, preciznosti a vášni pro auta. Narodil se 1. července 1959, absolvent Vysoké školy strojní a textilní, katedry průmyslové dopravy v Liberci, zkusil mimo jiné i motokros a v roce 1982 debutoval v závodech do vrchu. V roce 1991 krotil Ford Sierra RS Cosworth, ale pak definitivně přešel do tábora BMW. Stal se nejen závodníkem na vozech bavorské značky, ale i jejich ladičem ve vlastní firmě Krámský Autosport v Jilemnici. BMW zůstal věrný, na typu M3 dobyl 3 tituly mistra Evropy, a to v letech 1995, 1997 a
1998 v divizi cestovních vozů. Pro sezónu 1999 postoupil výše, opatřil si sportovní prototyp Osela, ale na další evropský titul už nedosáhl. Z Osely vedla cesta k monopostu. Krámský si od sezóny 2006 opatřil Reinhardt, který průběžně upravoval. Do závodního nebe odešel 25. dubna 2015. Začínal ale stejně jako jeho starší syn Otakar jako reprezentant v běhu na lyžích. On na těch běžkách závodil taky, do té doby, než měl vlastně ty zdravotní problémy. Takže a pak ho vlastně chytlo to závodění, protože musel skončit. Tam byla taková ještě paralela s tím, že v posledním ročníku vysoké školy si dodělal kurz, aby mohl vlastně na povinné vojenské službě opravovat stíhačky. Takže se dostal do Českých Budějovic a tam si myslím, že to byla ta důležitá věc, co se stala vlastně v jeho kariéře. Že by třeba možná ani nikdy ty závody do vrchu nedělal, ale potkal tam, myslím, že to byl Major Valenta, nevím, jestli byl Major, ale Valenta určitě, který závodil ve formuli a ten vlastně si ho automaticky stáhnul pod sebe a v té chvíli místo toho, aby opravoval ty migy, tak dělal celou dobu na jeho formuli a jezdil s ním po závodech. A od té doby se vlastně v podstatě dostal k těm závodům do vrchu i v závodu na okruzích samozřejmě a potom, když vlastně ukončil tu vojenskou službu povinnou, tak začal s tím závoděním. Sám, za sebe. On začal závodit trošku díl než já jsem začal v roce 1980 a já bych řekl, že on asi o 2-3 roky díl a potkali jsme se někde, to bylo takové setkání těch závodníků z toho kraje, kde se to dělalo v Jíčíně, pan Nadálevka to tam řešil a seděli jsme v tom kempu Rumcajs za Jíčínem, prostě všichni závodníci, kteří patřili jako do tohohle kraje a takový a nikdo tam jako nechtěl samozřejmě trávit moc času a neměli jsme moc otázek, protože v podstatě jsme byli mladí a prdlí a jenom to byla nutnost taková. A jedině vždycky nakráčel pan inženýr s taštičkou a měl otázek a furt se na něco ptal a zdržoval nás všechny a my ty vole už toho nech a už to, koho to zajímá, tak si to vyřeš bez nás a takový. Tak to bylo jedno z prvních našich, kdy jsem ho zaregistroval a on byl takový jako fakt jako, to byla jeho vlastně povaha, že on všemu chtěl přijít na kloup a všechno ho zajímalo a chtěl tomu jakoby hodně rozumět. A mě to bylo třeba úplně šuma fuk, ty jeho otázky, protože mě tyhle věci vůbec nezajímaly. Mě zajímal volant a šalpáka a pedály a já jsem chtěl jezdit a on chtěl dělat úplně všechno a taky dělal. Jsem slyšel takový ty vzpomínky, jak mě přebalovali v Mostě, v depu a na boxový zíce, ale samozřejmě to si nepamatuju, takže pamatuju si až ty věci, kdy jsme jako celá rodina vždycky každý víkend od jara do podzima trávili někde po závodech, takže asi takový ty nejprvnější vzpomínky jsou 89. rok, kdy vlastně táta s favoritem dostal nějakou tu výjezdní doložku a vyjeli jsme na první závody do Itálie, které byly po sobě a vlastně celá rodina jsme tam trávili měsíc, takže vlastně měsíc jsme tam celý byli v té Itálii a objížděli teda ty jednotlivé závody. Brácha je mladší, ten v té době mu byl nějaký rok, toho hlídala babička s dědou doma, takže vlastně jsem jel já a bratránek. Já a můj bratránek, že jsme byli stejně starý, a táta a máma, žádný mechanik, jenom my 4 a autobus a v něm naložený favorit a na vleku jsme měli tréninkovýho favorita, co táta vlastně ty kopce tím najížděl. Si pamatuju na takové věci, kdy třeba jsem dělal mechanika různě možně někde ještě, než jsem se dostal jakoby k tomu, že jsem už jenom závodil po Evropě. On tenkrát se mně zdá Motokov, nebo co, dostal nějakého sponzora, sehnal a další byl dobrý, měl nějakou tu Škodovku, protože dlouho jezdil se Škodovkou a měl, někde na závodech jsme přijeli v Itálii nebo kde jsme byli a prostě on byl takhle vždycky stranou, protože se nedružil a ty jsme slyšeli prostě celou noc rány a co se děje, tak jsem se šel podívat za to křoví a on zužoval rávky, jo. On měl široké rávky a nedalo mu to
nedalo mu to na šířku, protože jezdil A1300 Favorita, třeba jeden z takových případů. A tak prostě dřevěný špalek a kladivo a celou noc žužoval ty brněnské rávky, které se daly vytvarovat. Takže vypustil kola, prostě je zbouchal na fouky a ono mu to dalo na tu šířku. Tenkrát milimetr si hráli na Evropě ty technici a takový. Takže s ním takových věcí si pamatuju všelijakých. Od roku 1990 byl Otakar Krámský spojený s BMW, nejprve v rámci vlastní firmy, která se na tuto značku specializovala, a o 2 roky později také v rámci svého vlastního závodění. Já jsem Otu Krámskýho poprvé zaznamenal asi někdy počátkem 90. let. Já jsem od roku 1995 byl vlastně reprezentantem České republiky v závodech do vrchu jako juniorským. Takže jsem začal jezdit samozřejmě i závody České republice a v té době on už byl etablovaný závodník, takže asi v téhle době jsem zaznamenal to jméno. No, to bylo velmi vlastně jednoduché, protože jsme si pořídili do firmy vozy BMW a ten můj kolega chtěl s tím dále pracovat, nebyl spokojen s tou normální verzí toho auta a právě si to našel on a já jsem se dostal k němu až jeho prostřednictvím. No. Takže jsem ho potkal až takhle zprostředkovaně. Nicméně mě zaujal jako člověk, protože skutečně člověk nikdy nevěděl, co přijde. Ale jak čas plynul, tak jsme si nějak kapli do noty svým způsobem, že jsem vždycky přišel ty jeho výlevy a na druhou stranu to byl vždycky jako skvělý člověk a dost nám s těmi auty pomohl. No. Když se vrátím zpátky ještě k těm kapotovaným autům, tak tam bylo hrozně pěkný, a když on závodil v tom 92. 3. roce ještě se starou M3 30 a závodil vlastně v té době proti 7násobnému mistru Evropy Dozier. Tak to na to pamatuju, to byly nejúžasnější bitvy, protože to byly prostě, to byl tovární pilot, který to měl prostě v ruce s továrním autem a tak dále. A on věděl, že pokud na něj bude chtít mít, tak jednak musí mít ruce jako on, což jako v té době měl málo kdo. A jednak to auto bude muset posunout někam dál. A to je právě ta věc, co si myslím, že ty dnešní piloti ve své podstatě už neumějí. Nikdo tady není tím konstruktérem, který dokáže prostě to auto nějakým způsobem posunout dál. Jo. Takže on, když vlastně přišla továrna a řekla, že 36 M3 už homologovat nebude, tak on samozřejmě tam přiběh a řekl, já to udělám. To znamená, že ve své podstatě přes celou zimu pracoval a to auto celý kompletně do ty homologace postavil. Jo, to znamená, že já mám ty výstřižky, který posílal do fabriky, anebo tam jezdil a tu fotodokumentaci i s těma dílama jim tam předával a vlastně oni podle nějakého chlápka tady v Jilemnici, když to řeknu na rovinu, jo, v té době teda, už to byl mistr Evropy samozřejmě a tak dále, tak udělali tu kompletní homologaci a dali tam razítko BMW Motorsport. Jo. To si myslím, že už jako se už opakovat asi nikdy nebude tohle. A pak teda on si to auto postupně vyvíjel. To znamená, že ve své podstatě, ať by tam přišel kdokoliv, tak vždycky to auto měl horší. Jo. A v Itálii byl Mauro Jacoangeli, což byl takovej nepříjemný dědek, my jsme mu říkali. A ten vždycky měl tovární auto, jak už tu 30 M3, tak i tu 36 M3. No a v té chvíli vždycky to dopadlo tak, že táta vyhrál, no a okamžitě jsme věděli, že na rozebírání. Že? To znamená, byla rozebíračka, oni nám to komplet auto celý rozebrali, on si udělal fotodokumentaci, jak to všechno má udělaný, pan Krámský a tak dále. No a na druhý závod do Itálie to auto samozřejmě bylo předělané do specifikace tak, jak to měl táta. No a my místo toho, aby jsme se 3 dny 4 váleli u moře na pláži, tak jsme to auto skládali dohromady. Že jo? Takže ten nás vždycky tak vytáčel všechny ty mechaniky. Jsme říkali, to není možný. No a pak samozřejmě přišel další závod, kde měl teda to auto stejný, no ale přesto samozřejmě těma rukama na to neměl. Takže samozřejmě pořád prohrával. Takže to byly pak takové věci, jakože přijel na start táta, no a teď samozřejmě nečistota na trati.
Takže ho tam nechali 10 minut vytuhnout, 15 minut vytuhnout. A teď samozřejmě gumy schladlí, v té době se ještě mohlo nahřívat, takže on schladlí gumy, všechno, že jo. A ten už byl nahoře a už se smál jenom, že jo. Jako anděli, že jo. No a že oni nevěděli, že tím ho v podstatě ještě víc vytočej a on pojede prostě úplně za totální hranu, jo. A stačilo se podívat jenom na startu, kdy ve svým podstatě on vždycky to auto šetřil, protože byl konstruktér, slyšel, co to auto dělá a tak dále, že nikdy jste ho neslyšeli, že by prostě řadil na omezovači, že by to auto nějakým způsobem prostě ničil. Vždycky se snažil k té technice chovat jakoby šetrně, aby mu vydržela, protože věděl za první, co to stojí peněz a za druhý, co to v tom motoru jakoby dělá. Jo. No a když ho teda odmávli po těch 15 minutách, co ho tam nechali jakoby vytvrdnout, tak to byla 1, 2, 3, 4, všechno do omezovače, tak jsme se jen otočili a říkali jsme, tak to bude traťový rekord. No, vyjel nahoru a o 2 vteřiny traťový rekord. A dědek zase měl smůlu, takže paradoxně oni, kdyby ho nechali jet, tak on asi tak rychle nejel nahoru. Vývojářská kariéra Otakara Krámského ovšem pokračovala i v dalších letech a na jiných vozech než jen BMW. Zkušenosti a inženýra z Jilemnice ocenil i Heini Mader, známý německý konstruktér švýcarského původu, který se proslavil svou prací s motory pro Formuli 1 a závody do vrchu. Začátkem roku 2000 jsme se poprvé potkali na mistrovství Evropy v závodech do vrchu Saint-Ursanne. Byl jsem okamžitě ohromen tím, jaký je to milý člověk a také jsem oceňoval jeho odborné znalosti jako inženýra. Stali se z nás skuteční přátelé a několik let jsme rozvíjeli spolupráci v oblasti motorů, která nám oběma přinášela prospěch. V roce 1999 přešel Otakar Krámský v rámci mistrovství Evropy v závodech automobilů do vrchu do nejprestižnější divize, a to sportovních prototypů. Jestliže chtěl zůstat v závodech do vrchu a nejít třeba na okruhy nebo prostě jinam, tak jestli se chtěl posunout vejš, tak musel sednout do rychlejšího auta té kategorie 2. Takže SM3 po těch titulech mistra Evropy, co získal on, asi to byl logický krok. No. Nevím, jestli to bylo správně, ale logiku to nějakou mělo. On byl vždycky takovej, že on věděl, že kdyby v ty plechovce zůstal, tak ve své podstatě by udělal další klidně 3-5 titulů mistra Evropy. Úplně bez problému, ale jeho to prostě nebavilo. On prostě potřeboval tu výzvu a potřeboval se prostě jakoby honit s těma nejlepšíma. Jo. To bylo prostě to, co si myslím, že máme i společného, že prostě furt jsme chtěli víc. Jo, takže on v té době z toho vylez, takhle to auto předal Puličovi, který s ním udělal těch x titulů mistra Evropy a samozřejmě, kdyby ten Pulič jezdil dál, tak by těch titulů bylo i víc. Io credo di aver incontrato Otakar, io andavo a vedere le gare e lui era già un pilota affermato, credo a Bolzano, penso avevo forse 15-16 anni, e quindi molti anni fa. Poi dopo abbiamo cominciato a correre insieme con Losella, con la P20, e quindi parliamo dagli anni 2000, 2002, 2003, e allora da lì abbiamo corso insieme fino a quando è morto, fino al 2015, prima con Losella e poi con la Reynard di Formula 3000. Otakar era difficile, Otakar, stava una persona molto complicata, era istintivo anche alle volte brusco, però ho sempre avuto grande rispetto per lui, siamo stati amici, avversari, molte gare veramente lottavamo molto spesso vicini e niente, è un bel ricordo, alla fine ci piacevamo anche se alle volte litigavamo perché ci voleva, però ho sempre avuto massimo rispetto, una bella persona. Otakar Krámský byl osobnost s fanoušky po celé Evropě. Každý ho vnímal jinak. Otakar, tanti ricordi, tanti, però il più bello, forse credo io ho fatto un reclamo a Otakar a Falperra, credo nel 2013. A Rampa di Falperra ho fatto un reclamo a Otakar e poi ho ritirato il reclamo e Otakar era molto arrabbiato. E io anche perché dico no, ti ho aiutato, non ti ho fatto smontare il motore perché dovevi correre. Uznával jsem ho jako jezdce, to v první řadě, a jako konstruktéra, klobouk dolů, ale absolutně jsem ho nesnášel jako člověka.
A první takováhle velká kontroverze byla, kdy my jsme s Tondou Charouzem dojeli závod v Rechberku mistrovství Evropy a odevzdali jsme auto v Parc Fermé a šli jsme teda mimo. A za náma šel Ota, Krámský a prones, jo, 2 kokoti pražský. A to tenkrát bylo takový, že jsem fakt musel toho Tondu udržet, říkám, vyprdni se na to. Jako závodník vždy ctil fair play. My jsme si i radili a mě třeba v Rechberku pomohl k tomu, že mi zavolal, tam byla opravdu ohromná průtrž, zavolal mi, to samé bylo v Alfitu, že mi zavolal, kde opravdu je mokro a to do dneška jako uznávám, jako soupeři to zavolal a já jsem v Rechberku jsem vyhrál ten závod a v Alfitu ve Španělsku jsem byl 3. absolutně mezi plackama formulema. A byla to i zásluha o to, který mi řekl, dej si pozor, na té rovině můžeš jet naplno a dej si pozor, nahoře poslední 2, tam je plavák, takže i takhle přes tu averzi byli jsme v jednom reprezentačním týmu, Czech National Team, takže já jsem mu samozřejmě za to pak přišel poděkovat, ale kamarádi jsme nebyli. Já vždycky, když jsem sebral odvahu, a moc se jako my nemuseli sbírat, já jsem odvážný docela dost, tak jsem se k němu choval stejně, jak on ke mně. Takže když na mě pustil psa, no, tak já jsem vytáhl z kapsy jeho svačinu, co jsem mu ukradl v kanceláři a dal jsem mi psovi sežrat a pes mě měl rád a nechal mě bejt. Když jsem tam k němu přijel do dílny a on byl někde pryč a měl tam na stole svačinu, měl tam vždycky salám a housky, protože tam měli pekárnu vedle skvělou, tak jsem říkal sekretářce, jestli mě může uvařit čaj a že si tam posvačím. A ona jako úplně vyděšená, že to je svačina pana Krámského, říkám, no a co si koupí jinou, že jo. A on přišel a úplně byl jakoby z toho pav, že jako mu jsem snědl jídlo nebo tu sváču. A říkám, no, si koupíš jinou, tak co tady, když tady nejseš a já tady na tebe čekám. Takže takovýhle věci jsme spolu zažili, nebo třeba jsem k němu přijel odpoledne ve 3 hodiny nebo ve 4, když už byl jenom sám jakoby na dílně. No a teďka jdu do toho patra, co měl tu kancelář dílnou a tam všude rozsvícino a on nikde a Oťáz, kde seš? A to si pamatuju, to bylo fakt, jak to jsem se hrozně nasmál. A on tam měl na chodbě WC, že jo, a on, že tam prostě to a říkám, tak já jdu zatím do dílny, já se tak jako byl úplně šílený na to, aby mu někdo jako kramařil po dílně. A já jsem stál na tom stupínku a tak jsem jako dostracený, jako že odcházím, jo. A oni to samozřejmě sežral i s navijákem, že jsem jakoby odešel do ty dílny. A teď on nosil takový lacláče krátky v létě, ustřížený pod kolenama, teď jsem slyšel ty šle, jak bouchají do toho splachovadla a takový a vylít s hajzopapírem u prdele normálně, že letí za mnou, abych mu tam náhodou něco neokoukal, protože jeho know-how bylo strašně jako důležitý, to nikdo nesměl vědět. A vrazil do mě, protože já tam stál za těma dveřma, že jo, a mohl jsem se počurat smíchy. Takovýhle věci jsme spolu zažili a pak jsem třeba u něj byl do rána do 4 a on měl sami tajnosti, ale všechno mě ukázal. Já jsem viděl, jaký má písty v motoru, jaký má ventily. Ve vývojovém středisku mě protahoval skrz vývojové středisko do další garáže, kde měl něco zaparkovaného a říkal, nekoukej se doleva, tam nesmíš se koukat, to je vývoj tady, jo, a tohleto a já všechno jsem omrk. Skočila mi liška před to auto a totálně zničila prostě předek, chladič a nárazníky samozřejmě. Tak jsem dojel nejbližšímu tomu občerstvení tam na tom. No a samozřejmě už stály nějaký chrti jako odtahová služba, že mě odtáhnou asi za 500 éček tenkrát. A říkal, no to vám na to děkuju, že do Budapešti, že to bylo jenom pár kilometrů. No a tak jsem se zkusil zavolat o tu a skutečně tu noční dobu mi to vzal. Samozřejmě vydal, jak jezdit, to jsem byl zvyklý, to nebylo nic neobvyklého, ale jako pak prostě sedl do auta,
i s tím přívěsem a pro mě přijel tu dálku z Jilemnice až vlastně skoro do Budapešti. No. A to auto odtáhl, mě teda dovezl do té Budapešti, ale nenechal mě někdy ve štychu. Jedním z jeho srdečních závodů byla ústecká 21. Pana Krámského jsem znala od té doby, co tady začal jezdit, což byly ty 90. léta, ale konkrétně spolupráce s ním nastala po smrti ředitele závodu ústecké 21, kdy bylo ohroženo prostě tento závod, že bude zrušen, ale pan Krámský mě oslovil a měl požadavek, aby ten závod pokračoval. Je tady vybudovaná trať, je osvodidlovaná, ty závody, má tady zabezpečení, parkoviště, všechno tady bylo a jenom prostě udělat trať. Takže neustále mě bombardoval, abychom to nevzdávali a ty závody udrželi. A jelikož už jsem k tomu prostě nějaký vztah měla, protože jsme se kolem toho teda pohybovali, nebo dělala jsem toho tajemníka, a ve spolupráci s ředitelem závodu, panem Janákem, jsme v podstatě to dotáhli do cíle, že jsme v roce 2016 ty závody obnovili. Ústecká 21 spojená samozřejmě s Urbanem, že jo, s mým kamarádem a další kamarád tam jezdil vlastně jako s naším týmem Pepča Laufer, že jo, který tam konferoval, úžasný závod. No a samozřejmě tam Mamánek, Ota Krámský. Jezdili jsme po těch závodech, navštěvovali jsme ho v depu, byli jsme i takový jako asi fandové jeho, hlavně manžel a neustále s ním byl v kontaktu. Jak když jsme nejeli s ním třeba do toho Španělska, tak okamžitě mu volal, jak dopad a jak to. Měli spolu úzký vztah a ten vlastně pokračoval po té jeho smrti, že chtěl, abychom ty závody prostě udělali. Ústecká 21 pokračuje díky němu, který vlastně ve mně vzbudil ty emoce, abychom ty závody prostě udělali a vlastně pokračují dodnes. Ústecká 21 je samozřejmě kus života, protože jsme se sestrama podíleli na organizaci toho závodu. Jako malí holky jsme na závod chodili a pro mě Otakar Krámský utkvěl v paměti jeho hádky, který vždycky přiběhnul na start řešit protesty. Když se stala vlastně ta tragická záležitost s tátou, tak Ota byl velká opora naše rodiny, vlastně držel nás, pomáhal nám řešit celou tu situaci a dával nám tu naději. Jeho odkaz je stále živý. Věřím tomu, že mu to udělá nějakou radost, když zase slyší toho Reinharda nastartovaného nebo tu osalu. A já mám tu výhodu, že my nejen to, že jsme povahou jakoby byli stejný, tak jsme stejný jakoby proporcionálně, jo. Takže já jsem nemusel dělat nic s pedálama, se sedačkou, s volantem a tak dále. Jo. To znamená, že může to přijít někomu trošku jako divný, ale třeba v Reinhardu mám tu jeho sedačku, z kterého vyřezávali, mám ten jeho volant, který byl vohnutý, tak jsem ho zpátky narovnal, takže ten v tom Reinhardu je taky. A prostě u Osaly to samý, tam jsem nemusel v podstatě dělat nic, no a co je nejdůležitějšího, tak nemusím nic přelepovat na těch autech, protože jak jméno, tak příjmení máme stejný, tu krevní skupinu.
Já děkuji za pozornost nejen tady vám v sále. Děkuji Petrovi Vojáčkovi, že nás na zámek na tuhletu premiéru všechny pozval. Petře, děkujeme, děkuji vám všem, kteří jste dorazili, pánové a dámy. Děkuji vám za pozornost a doufám, že se vám dokument líbil.